Tak, Peťa, musím říct, že jsem na ní potkal přivěření akrobatických kursů, bych se už měloval na svým zároveň. Ok, tady máš svým, jo? Já. Ale nyní bych to chtěl na podobu pozvat Martina Vanka. Cítíte, odhovor na straně. Dneska můžeme poprvé vidět naši slyšnou, ale plodně to hostesku Marinu. Jak vám už jsem vám tady napověděl, jednal jsem příští týden, když jsem už se nakonal a do dnešního finále jsme dostali dva výborné dní. Takže Martine, můžeš na podium. Takže dobrý den, já vás tady vítám. Pozvolil jsem na podium soutěží Číšnického divu, kteří včera postoupili. Takže prosím, pojďte sem. Máme tady dva postupující dny, které se vám teď krátce představí. Dobrý den, já jsem Dobrý Svoboda z 3000 a obor gastronomie. Dobrý den, já jsem Tomáš Žítek, také z 3000. Dobrý den, já jsem Ondřej Grbáš, Dobrý den, já jsem Matěj Šovesta, první A a druhý den Starma. Tak, první důstvo připravená. Ukažte, jak jim budeme fandit. Oni potřebovali mě fandit. Stačí tě zvlákat? Jo. Tak dobře, tak 3, 2, 1, 5. Thank you.